teď se jíme. Podlanka. Je velká. Tady každý se vedla. Leva přece nezatočí. Přesně. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají v receptore? Hrajte! Je to malá holka. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají v receptore? Hrajte! Je to malá holka. Podívejme, ono by se to chtělo brát. Ono by to možná chtělo 25. Nebo vyválet trní. Ale jako, je to fakt úplně dobrý, že se mi fakt jako přilepila na několika místech na ruku. Že to jako cítíš. Teď se jíme. Ježiš, to je výborný. A z druhé strany seš taky. Vidíš ty přístavky, ty hele, jak se hýbou. Ne. No, ale tě už ji pouštím, chudáka. Veď spúšta se, i fiesta počne. Môj pogon koda je na struju svedomile. Ja vidim je u rytmu niže kukove. Miriše mi na dobru avanturu. Ko je ta seksi čika? Da li neko zna? Putena senjorita, potopit ću je ja. U pogledu joj grom. Ako me neko pita, već sam lud za njom. Pitam se da li je njen čovjek poštuje. Noći su joj pune suza, svjesna je da raspaljuje misli skroz bezobrazne. U ritmu kad se niže gruzata. Da, ko je ta seksi čika? Da li neko zna? Putena senjorita, potopit ću je ja. Čika, u pogledu joj grom. Ako me neko pita, već sam lud
poles. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se ti lano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na Prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, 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 do českého ráje. Cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, pum, pum. Horolezci, horolezkyně, horolezčata. Nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výsku nespatříte více. Dudlaj, dá. Neboj se, poles. Je mi podezřelé, Hano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Ach, příště než tě vezmu do věží, foukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na Prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, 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 do českého ráje. Cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, pum, pum. Horolezci, horolezkyně, horolezčata. Nelezte na skály. Co se tam děje, Anička? Letíš dolů. Byl přistávat? Jo. Teďko. To železniční most? Není, kam by tady ta železnice vedla? Cože, že to není žil. Se podívejte. Bože můj, nevzdělanci, tak? Takhle vlak přece nezatočí. Přesně. Víte, si někdy vlak zatočil? Já třeba ne. To mě vždycky robí. Piše kukove, miriše mi na dobru avanturu. Ko je ta seksi čika, da li neko zna? Putena senjorita, otopit ću je ja. Tajanstvena seksi čika, u pogledu joj grom. Da li je njen čovjek poštuje, u noći tu joj unesu. Sada svjesna je da raspaljuje misli skroz bezobrazne, u ritmu kad se njiže gruzeta. Da, ko je ta seksi čika, da li neko zna? Putena senjorita, otopit ću je ja. Čika, u pogledu joj grom. Ako me neko pita, već sam
Jo, Torkunvredo. Jdeme na Torkunvredo. Ten právě pramen, jo. No asi si trochu naberu. Zkroucená věž s nožičkama. Jo. No, Tady jich je tady je picí věc, kdybyste nikdo neměli. Tak házej. No já jsem se chtěl napít. No, super. Hlava. No to se tam musí nějak jako sypat, nebo jestli... No ne. Co to menší? Jedeme, se tam dostal. Jo, už jsme zpátky v Bučině. To je takový, že i když začne pršet, tak nasát. Ještě 400 parametrů, jo. A 2 kiláčky. Na tu odbočku? Na tu odbočku. Ovčinky, krávce. Tahle jedna je dost blbá. Jim to cholení moc nejde. Měla na sobě. Je to cítit úplně. To by nahrazilo už. Dával smlouvy, platí, že... Honzo, hlavně se moc neto. Ne. Jako to myslím ještě nikdy tady Třeba. ten jako Licenci. Netřebaš dolů. platí, že ne? Co? Si nepamatuješ na smlouvu. A já nevím, Prostě máš pozvat ženu na rande. A než si půjdeš na to rande. Jo, no. hele, Red White Blue je Croatia. Tak to by jako... To actually mohla být. A to má velký znak, no. Když dešti plavu v tůňce a lovím přitom slunce, že tu žádní nejsou, to se mi věřit nechce. Slunce padej z nebe, to prý nosí slunce a já furt hledám slunce, i když žádní nejsou v tůňce. Prší jen se leje, slumen se na mě směje, jsem tu, abych řekl, že bych ho rád sněd. No tak mi podej slunce a dřív než bys řekl švec, na grilu si lebedí lahodný sumec. Má tady krátkou výzdobu. Teď tu stojím v dešti, říkám si, kam sumec plave, ale ne, já ho chytím, ať se děje, co se děje, až mu narostou křídla a odletí pryč. Jednou spadne dolů a já ho v letu spolknu, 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 já ho v letu spolknu.
večer a já jdu z práce domů. Když to vidím slunce, jak z nebe padá dolů a dávám se do klusu, napřahuju ruce, otevírám pusu a polikám slunce a tak jsem spolnul slunce i v tomto smutném dešti. Už jenom 5 slunců mi chybí do 6 a když si uvědomíš, kolik by si jich snět. 109 572. Za 50 let. Počkej. Len. Říkej, zna. Dělaj, kámo. Cool. Zlatý okapy. Ne, to je to podle mě udělané schválně, tak aby tohle bylo takhle. Wow. Myslíš, že tohle je tady postavený kvůli tomu, aby z toho lidi fotili ten úkaz? Jo. Myslím si, že jo. Můžeme u toho nákupu dát oběd. Jo. Jestli tam mají půtík s dobrou, tam Mají tam půtík s dobrou, A tam má vedle naproti je ten toho- levnej fast food. Zapiš si za uši, že chceš mít slunce v suši, že chceš mít slunce v suši, že chceš mít slunce v suši. Zapiš si za uši, že chceš mít slunce v suši. To si kokot, ty malá buzničko, to si dám radši, knedlo slunco zelíčko. Teď tu stojím v dešti, říkám si, kam slunec plave, ale ne, já ho chytím, ať se děje, co se děje, až mu narostou křídla a odletí pryč. Jednou spadne dolů a já ho v letu spolknu, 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 já ho v letu spolknu. To bylo zakázaný, ne? Právě tak. No to bylo právě jako začátek 90. třeba hned. On tady ty silky nadělal hned po revoluci.